Jsem Markéta Matoušková, pracuji na gynekologicko-porodnickém oddělení tady v nemocnici ve Slaném jako lékařka a poslední 3 roky tohle oddělení vedu. A připravila jsem si pro vás takové povídání o projektu, který na našem oddělení už běží od roku 2007. Jmenuje se prvotrimestrální kombinovaný screening. A je to taková má srdeční záležitost. Myslím si, že je to vyšetření, kterým se můžeme pochlubit a jsem ráda, že u nás ho můžeme provádět. Asi na úvod bych ráda... Druhý nefunguje. Dobrý, už funguje. Na úvod bych ráda pověděla, já jsem chtěla vyzkoušet, jak umí Míla rychle starty, takže děkuji za ukázku, opravdu se zlepšuje každý rok v tom běhu. Takže na úvod bych chtěla podotknout, že v čekárně Slánské těhotenské poradny teď sedí úplně jiná skupina žen, než tomu bylo například v 60. letech, kdy žena, která poprvé usilovala o těhotenství, byla stará tak 22 let. V roce 2018 už má těsně před 30 lety. Důvodů, proč taková těhotná oddaluje své gravidity, těch důvodů je asi mnoho. Mohou ženy dál víc cestovat, dál studovat, než si najdou partnera přes Instagramy a Facebooky a vůbec se fyzicky setkají, tak to může taky dlouhou dobu trvat. A někdy dokáže i překvapit, že v 35 letech se jejich reprodukční schopnosti výrazně snižují a oni musí vyhledávat centra asistované reprodukce. Ještě 2 grafy, pak už nebudu tím vás moc unavovat. Chtěla jsem vám tady přiblížit tu situaci, že v roce 1985 byla v té české Slánské čekárně jenom malá skupinka žen, kterým bylo více jak 35. necelé 4%. A v roce 2018 už je to více jak 18%. A na tom druhém grafu vidíte, že od nějakých 35 let se výrazně zvyšuje křivka genetických abnormalit. Tak starší ženy mají vajíčka zatížené větším rizikem, že tam bude normální výbava genetická, že tam bude nadpočetný některý chromozom a týká se to především mongoloismu, Downova syndromu a potom Edwardsova anebo Patauova syndromu. A tady dole jsou takové 3 údaje. Když byste si představili skupinu 20-letých žen, tak asi na 1000 takových žen najdete 1 genetickou abnormalitu. Když tam bude skupinka 35-letých, tak už bude mít jenom 250 lidí a když to bude skupina 40-letých, tak už se jedná o skupinku 30 žen. Dřív, nebo my v těhotenské poradně máme takové screeningové testy, které aplikujeme na všechny ty těhotné a jejichž cílem je rozdělit na ty, které jsou v pořádku, my je vždycky jednou za 4 týdny vidíme, pogratulujeme, že její gravidita je dobrá a pak jim porodíme zdravé a hodné miminko, což jsme všichni rádi. A potom musíme pomocí těch screeningových metod vyselektovat skupinu těhotných, o které se musíme starat víc. Nabízíme jim potom nějaké možnosti do vyšetření. Co se týče těch genetických vad, tak jsme měli k dispozici triple test, což je vyšetření z krve těhotné v 16. týdnu, ale my už o něm víme, o tomhle testu, že se vyšetřuje zbytečně pozdě, že je málo přesný a zbytečně vede k dovyšetřování třeba způsobem odběrem plodové vody. A odběr plodové vody je zatížen i rizikem ztráty těhotenství, a všechno to teda není úplně ideální. Takže skupina lékařů pod vedením pana profesora Nikolajdese, který působí v Londýně, založil nadaci, která se jmenuje The Fetal Medicine Foundation a momentálně má své členy po celém světě, to jsou ty modré země, a školí gynekology, aby uměli provádět správně prvotrimestrální kombinovaný screening. Musíte projít poměrně složitým procesem, nejdřív
je to teoretický kurz, ten už se můžete podívat na počítači, pak praktický, kdy vás třeba v našich podmínkách vyzkouští přední gynekologové na pražských klinikách. No a pak musíte získat soubor vyšetřených těhotných, které pošlete do toho Londýna. A tam vám tito lékaři řeknou, děláte to dobře, můžete dostat licenci, ale jenom na rok, anebo neděláte to dobře, musíte poslat nový soubor, nový fotografie, licenci nedostanete. Docela je jednoduché třeba po nějakých třech kolečkách, kdy pošlete fotografie, že vám řeknou, už to děláte dobře, tady máte licenci. Ale pro zase slánského českého gynekologa je trošičku nestandardní donutit se každý ten rok to obnovovat. Takže já mám velkou radost toho, že momentálně ve slánské nemocnici na gynekologii jsou 4 licencovaní gynekologové, kteří si licence obnovují a tím pádem můžeme už několik let úspěšně ten prvotrimestrální kombinovaný screening provádět. V roce 2007 to bylo prvních 100 lidí, to jsme my s paní doktorkou Bartošovou prvotrimestrální kombinovaný screening u nás začali provádět. Tehdy jsme neměli ještě ani naší vyšetřovnu, museli jsme běhat s každou pacientkou na rentgenologické pracoviště, protože tam byl jediný dobrý ultrazvuk. Neměli jsme dobře ani zorganizovanou práci s laboratořema a vůbec objednávání. Jedno vyšetření nám trvalo tak 3/4 hodiny až hodinu, tak teď už vzhledem k tomu, že se hodně navýšil počet vyšetřených pacientek z nějakých 100 na 1000, musíme být rychlejší a musíme to všechno mít trošku víc organizováno. Tady pro vaši představu jsou 4 takové obrázky z ultrazvukové části toho prvotrimestrálního kombinovaného skrínku. Na tom prvním obrázku je hlavička, hrudník plodu, který má tak asi 9 cm. Proměřujeme tam nosní kůstku a šijové projasnění na záhlaví plodu. A ten obrázek musí mít opravdu přísná kritéria. Musí být takhle veliký, musí být takhle šedivý, musí tam to miminko přesně takhle ležet, nebo ten plod, abych byla přesná. Na tom druhém obrázku nahoře je vidět průřez hrudníkem plodu, na kterém je vidět trojcípá chlopeň, přes kterou zjišťujeme, jak teče krev, jestli ta trojcípá chlopeň dobře funguje. Je to také jeden z vyhledávacích znaků právě pro zjištění, jestli plod nemá genetickou abnormalitu. Na tom dalším obrázku dole je vidět trup miminka a na něm proměřuju cévu, která má opravdu 1 mm v průměru. Po porodu ještě zaniká, jmenuje se ductus venosus. Zase abnormální tok touto cévou může značit teda zvýšení rizika. A to poslední, to je jenom proměření děložních tepen, které nám můžou signalizovat některá onemocnění, která vzniknou až v druhé části těhotenství. A protože ten plod vždycky neleží úplně optimálně, a protože někdy ty maminky nejsou i ani optimálně průhledné a vůbec to někdy nemusí jít úplně dobře, tak bych potřebovala na ten plod zapůsobit určitými metodami, tak já jsem si pro vás připravila takové 2,5minutové video, abyste viděli, jak třeba s tou maminkou pracujeme v průběhu toho vyšetření. A tímto bych chtěla poděkovat naší modelce Adele Maternové za to, že se propůjčila. Vidíte tady naši čekárnu, naši krásnou zrekonstruovanou ambulanci, i vidíte v rohu židličku, už je běžné, že tatínek nebo maminka, tchýně doprovázejí těhotnou pacientku na vyšetření. Proti obličeji té maminky je obrazovka, takže ona si to může prohlížet, tak jak ji vyšetřujeme plod. No a když ten plod neleží úplně optimálně, tak ji třeba vyzveme k tomu, aby zakašlala. Což za chvilinku uvidíte, že vyvolá nejen otřes břišní stěny, ale samozřejmě otřes té děložky a toho plodu uvnitř, což je naprosto bezpečné pro ten plod, ale my vlastně vyprovokujeme určitý pohyb. Někdy to nejde jenom tohle, takže ji vyzveme, aby se stáčela z boku na bok. Adelka to udělá jenom 3x, někdy to musí být 10x, 15x. No a zase vidíte za chviličku, že plot na to reagoval tím, že se odstrčil nožičkama. Tak, ale vyskočil. A
ještě to nebylo optimální, takže jsme pokračovali dál, Adela se musela zvednout a takhle párkrát se projít po té místnosti, párkrát si poskočit, občas dělají dřepy, občas si dají čokoládu, projdou se kolem pavilonu, pak se nám vrátí zpátky a my třeba zrovna můžeme takhle krásně zobrazit ductus venosus, o kterém jsem už před chvilinkou mluvila, a získat takhle průtokové vyšetření, které potom do té dané dokumentace můžeme vložit. Za náma, jak teď ukazuju na tom videu, je taková velká cedule, na které jsou všechny ty optimální průřezy se všema kritériema. To je spíš i pro mé další kolegy a pro ty, kteří se to učí, aby to měli hnedka k dispozici a mohli se rychle zorientovat, aby jsme to dělali tak pečlivě, aby nám to u těch Londýňanů prošlo. Já děkuju za video a budu pokračovat. Takže tím se dostávám k tomu, že prvotrimestrální kombinovaný screening je pro mě opravdu výborná věc, protože výsledek toho vyšetření zjistím už na konci prvního trimestru, je mnohem citlivějším testem, protože dokáže až v 90% zachytit genetické vady a není určen jenom pro záchyt Downova syndromu, ale i pro Edwardsova a Patovou syndrom. A jak si ten plůdek takhle v tom bříšku prohlížím, tak můžu přijít na spoustu vrozených vad už takhle brzo. Někdy bohužel třeba není uzavřená břišní stěna, není dobře vyvinut mozek, můžu najít na deformity končetin. A když to ta maminka může vidět takhle brzo, tak se může zaprvé dovyšetřit a můžeme s tím něco případně provést, pokud si to rodina bude přát. Dokážeme tímto testem dokonce předpovědět rizika některých onemocnění, které vzniknou až v druhé polovičce toho těhotenství. To je úplně taká poslední novinka. A my, když to zjistíme, tak už na začátku těhotenství můžeme dávat třeba některé léky, které zabrání tomu, aby to onemocnění propuklo. Třeba se to týká preeklampsie, je takový speciální onemocnění spojený s vysokým tlakem a bílkovinou v moči. Takže ten postup je takový, že nejdřív sestřičky naberou mamince krev, potom probíhá ultrazvukové vyšetření, pak se všechny ty údaje dají do počítače, zhodnotí se programem, který funguje jenom pokud máte licenci, a potom vysvětlíte výsledek, co nejvíc srozumitelně danému páru, a potom také co nejvíc srozumitelně doporučíte do vyšetření případně gynekologovi, nebo i té mamince pomůžeme to do vyšetření zařídit na vyšším pracovišti, pokud je to nutné. No aby se to podařilo i u těch 1000 pacientek, které třeba jsme v minulém roce vyšetřili, tak se to musí dobře zorganizovat, takže tímto děkuji naší paní sekretářce, která má tu trpělivost ty pacientky objednávat, vysvětlovat gynekologům, jak je mají posílat a rozvrhovat nám čtyřem lékařům tu naší práci. Chtěla bych poděkovat všem našim sestřičkám, kteří nám pomáhají ty všechna vyšetření dávat do toho počítače, měří tlaky a vůbec tak nás podporují. A v neposlední řadě bych chtěla poděkovat i mým kolegům, kteří najdou vždycky nakonec, někteří z nich, ten čas, aby si licenci včas obnovili a abychom v těch čtyřech lidech mohli pacientky dál vyšetřovat. Momentálně vyšetřujeme pacientky nejen ze Slaného a Kladna, ale třeba z Loun, z Chomutova, Litvínova, Kadaně, Prahy, prostě co k nám přepadává z těch pražských pracovišť. No a jsem moc ráda, že to tady máme. Já vám děkuju za pozornost. Moc krát.